V loňském roce jsme měli možnost sledovat a zaznamenat tříkrálový koncert v Lužicích v nádherném prostředí kostela svatého Cyrila a Metoděje. Vzhledem k tomu, že kapacita kostela byla menší než zájem lidí, přesunul se koncert v letošním roce do sálu místní sokolovny. My jsme letos přibyli takový adventně novoroční program vlastně a tím dnešním tříkrálovým koncertem ten program adventní a novoroční končí. Vycházíme víceméně 100% z našich vlastních lužických zdrojů, od malých zpěváků z mateřské školky přes ty větší, přes folklorek, přes scholu až k mužákům a některým solistům, takže je to takový jako lužický program Lužice sobě. Děti z mateřské školy zahájili celý program svým pásmem Hra na Ježíška a bylo to opravdu kouzelné. Představila se také dětská cymbalová muzika Lužice, základní umělecká škola, schola, folklorek či cymbalová muzika Lužice. Organizátorkou tříkrálového koncertu byla paní Jana Maršálková, předsedkyně kulturní komise. Jak vznikla ta myšlenka udělat takovýhle velký koncert? Tak my už jsme to udělali loni, ten koncert tříkrálový, udělali jsme to v kostele. Mělo to svoje kouzlo, svoji úžasnou atmosféru. Navíc musím teda říct, že vlastně to měl být vánoční koncert mezi svátky, loni. Jenomže nám do toho došly nemoci, chřipky a my jsme museli najít okamžitě náhradní termín, kdy, aby mohli všichni muzikanti, protože jste viděli, kolik jich bylo letos, tolik bylo skoro i loni, takže to bylo docela těžké skloubit, ale prostě zázrak se stal a uspořádali jsme to na tři krále a tak jsme z toho vlastně zkusili udělat tradici, že letos jsme to už udělali stejně na tři krále. Bez žádného náhradního termínu. My jsme viděli, kolik je tady vlastně různých souborů a jak se děti tady v Lužicích věnují zpěvu. Opravdu jsou Lužice taková zpěvná obec? Přejme si to, aby byl. Jak je to náročné dát dohromady tolik týmu? No, náročné to asi je, ale mě to teda strašně bavilo. A byl to kdysi můj sen, takže já jsem si ho splnila tady tímto. Samozřejmě mouchy to své mělo, o tom jsem přesvědčená, že bych něco příště udělala asi jinak, ale za mě asi zatím spokojenost. No, uvidím, co řeknou ostatní. A kdo byl takovým nejvýznamnějším umělcem tady vlastně na tomto koncertě? Tak těžko říct, koho, abych někoho nenaštvala, ale určitě za mě Honza Kmenta, překvapil Martin Škojec, který byl taky tak jako na poslední chvíli, ale myslím, že to mělo obrovské kouzlo a že jsem moc ráda, že ten tip jsme dostali a že nám tady zahrál. Určitě Jana Janošková, Jenda Sedláček, mužáci byli taky úžasní. Kam půjde výtěžek tady z toho koncertu? My podpoříme ten vstupné dobrovolné a podpoříme právě ty malé sbory, ty z těch nejmenších, ať už to je folklorek nebo ta schola, takže bude to směřováno tady tímto směrem pro podporu těch našich začínajících a probouzejících se zpěváků. Tak nebojíme se vyspívat ten akord lásky Boží, haleluja. Co chystáte na příští rok? Jaký je váš sen? Tak zatím ještě to nemám úplně v hlavě jasně dané, ale doufám, že to bude podobné jak v pohádce o Popelce, kdy mě cvrknou nějaké oříšky, nějaký nápad do cesty a že to bude zase super.
Mít tolik souborů a zpěváků v obci a také lidí, kteří s dětmi i dospělými nacvičují, tak to je opravdu čest. Avšak vystupující nejsou jediní, kdo je zárukou úspěchu každé akce. Přál bych si, aby lidi na ty akce chodili, aby ty akce byly navštěvovány, aby měly smysl, aby ty, kteří je připravují a kteří se o ně starají, aby to motivovalo k další činnosti, ta účast a ta spokojenost. Nevždy se to podaří, nevždy je všechno bezchybné, samozřejmě jsme lidé a konáme a děláme chyby, ale byl bych rád, kdyby se ty kulturní akce, které jsou dělány pro tu pospolitost a mají stmelovat tu pospolitost, aby pro ty lidi měly nějaký smysl, přínos a aby tu obec stmelili.